Cibulák, Erik Taberik, šéf-redaktor časopisu Respekt. Moje přezdívka je Cibulák a já jsem ji získal už před drahně let, protože já jsem byl na jedné výpravě, kde se mi podařilo zapomenout vzít si jídlo a jediné, co tam bylo nějak tak k dispozici, byla cibule a k překvapení všech ostatních jsem ji začal jíst jako jabka a tehdy mi začal říkat Cibulák. Já jsem chtěl být novinářem vlastně ještě dřív, než jsem se skautem stal. Já překvapivě vlastně této profesi jsem se chtěl věnovat už tak od páté třídy asi, kdy jsem začal vydávat dokonce vlastní třídní časopis. A to pro mě bylo jakoby vlastně od začátku téměř jasné povolání číslo jedna, byť tehdy ještě mi rodiče vysvětlovali, že to asi dělat nebudu moct. Nejenom kvůli tomu, že v té době můj strýc pracoval ve Svobodné Evropě, ale zároveň protože být novinářem tehdy nebylo zrovna svobodné povolání. Ale chtěl jsem to dělat, samozřejmě potom jsem měl to štěstí, že ta revoluce přišla celkem brzy, takže mi to později umožnila. Ale zároveň ten scout jako jistý vliv v tom měl, protože třeba i vycházel i potom ten skautský časopis, což mě nepochybně, myslím, vnitrooddílový, což mě ovlivnilo. A zároveň je třeba potřeba občas se účastnit nějakého psaní do třeba i kroniky, což jsem tehdy tedy bytostně nesnášel. Ale stejně to člověk jako nutil nějakým způsobem formulovat a zaznamenávat to, co vidí. Jménem se jmenuji Tomáš a jako přezdívku mám Límetka. Já se jmenuji Adela a nemám žádnou přezdívku. Já se jmenuji Roman a taky nemám žádnou přezdívku. Já se jmenuji Ester a mám jich snad 7 nebo 8. Eso, Esíčko, Glorče, Ešus, no a... Kterou máš nejradši? Ani jednu. Já mám pocit, že ten scout mě jakoby vlastně pro tu novinářskou profesi ovlivnil poměrně zásadně. Těch důvodů je jakoby celá řada, ono jakoby se to samozřejmě i prolíná i s výchovou jakoby samozřejmě ze strany rodičů, i s tím, co člověk vnímal, zažíval, ale ten scout jako vlastně člověka utvrzoval v tom, co považoval za vlastně mnoha ohledech podstatné. To znamená i takový ten rozměr, jako je prostě čestnost, nebo jako je braní ohledu na okolí. I vlastně se tak mimochodem třeba k historii, jo, protože mě vždycky historie zajímala a samozřejmě, jak bych jsem vlastně začal chodit do toho oddílu, tak to ještě nemohl být skautský oddíl, ale vlastně se taky definoval a mluvili jsme o skautingu a člověk jakoby sbíral knihy, které mohl třeba z první republiky si o tom přečíst a nejenom vám docházelo vlastně, jak ten skauting byl i důležitý v rámci té historie české. Československé. Takže vlastně si myslím, že mě ovlivnila poměrně zásadně a myslím, že mě ovlivnila i v tom duchu, proč jsem třeba chtěl potom pracovat s takovým týdeníku jako je Respekt, jo, kde vnímám nějaký pocit odpovědnosti a nějaké společenské role. Celé tady to území, což je vlastně ta hodně stará Praha, která je trochu mimo vlastně ty návštěvy turistů, tak byla pro nás vlastně takovým místem, kde jsme hráli celou řadu her, kde to taky buzovalo dojem, že tady jsou trochu stínadla jako z knih Foglara, takže ta atmosféra je velice tajemná. A dřív ještě, když byly ty domy neopravené, tak působila ještě tajemnějc, takže tady vlastně my jsme všude hráli všechny různé hry. Je to vlastně zajímavé v tom, že spousta těch míst je naprosto nedotčená architektonicky, to znamená, že vlastně kdybyste tady šli před 100, 120, 130, 150 lety, tak uvidíte to samé, co vidíte dnes. Již několikrát nás zahnala bouře mezi útesy a naše paluba byla pod vodou, ale nikdy se jí nepodařilo nás odolat. Občas to nikdo nevydržel, ale hned se zas přidal a chytil se provazu, kteří řezali ruce do krve. Spousta lidí nasedla na záchranný člun a nás nechali na lodi, ale to oni ztroskotali. Zůstali jsme ti nejodvážnější. Cibuláku, kdy jsi to napsal, je to dlouho, co jsi napsal tady tu stránku? Ono už je to bezmála 20 let, což mě trochu vyděsilo, jak to letí. A bylo to
Myslím, že k táboru, kdy jsme měli takovou oddílovou hru, tak to byl vlastně jakoby jeden z úvodů k ní. V jaké jste byl družině? Já jsem byl vlastně ve dvou v průběhu času. Ta první, tak to byla družina Volavek. A potom časem jsem přestoupil do družiny, která se jmenovala Jeleni. A jak jsi se vůbec dostal ke skautu? No, tak ono je to vlastně skoro přesně 25 let už, tedy čtvrtstoletí, kdy my jsme dřív bydleli v Českých Budějovicích a stěhovali jsme se do Prahy. A já myslím, že tam byl jakoby kombinace dvou věcí. První, já jsem v té době četl knížku od Foglera Pod junáckou vlajkou, která mě mimořádně zaujala. Říkal jsem si, že bych chtěl být skautem, akorát, že v té době ještě skaut nemohl být, protože byl zakázaný. Moji rodiče znali nějaké známé, kteří již se nechodil právě do toho oddílu a vlastně měl k tomu skautu nejblíž, byť to neříkal oficiálně, tak se k němu hlásil. A já jsem vlastně přicházel téměř ve stejnou dobu, kdy jsme se přestěhovali do té Prahy, takže svým způsobem asi moji první kamarádi, které jsem získal v Praze, tak byli v tom oddíle. Bez nadsázky můžu říct, že mi to asi změnilo život. Ve kterém jste byl oddíle? A ten oddíl se jmenoval Zehněšeka, ze jako zelení, hnědý šedí a khaki. Takže to vlastně jakoby značilo jako názvy těch družin. A tady děláte co na těch dvou fotkách? Tady něco? To je úplně zásadní rok přelom 89-90. Tohle byla vlastně jedna z prvních našich jakoby legálních cest jako oddílu k hrobu A.B. Svojsíka, jako zakladatele skautingu. Co Poláku, scházíte se ještě s někým z vašeho oddílu? Nedávno jsme měli vlastně celou dílovou sešlost po prostě mnoha letech, kde jsem mohl vidět spoustu vlastně těch kamarádů. A co mi přišlo, že úplně typické, že tam bylo neuvěřitelně lidí, kteří přišli, což myslím, že značí, jak ten oddíl byl pro vlastně většinu z nás naprosto zásadní. Cibuláko, můžeme ještě vidět nějakého tvého kamaráda v televizi z oddílu? No, já musím říct, že vlastně jakoby v tom oddíle byla celá řada lidí, kteří se potom nějakým způsobem stali známí nebo známější, ať už je to herečka Aňa Geislerová nebo zpěvák Monkey Business Matěj Rupert, kterého jsem měl v družině, a nebo Roman Týc, kterému možná v těch dnešních dnech se věnuje asi největší pozornost v souvislosti s tím jeho uměleckým dílem. A vlastně na všechny má člověk jenom asi dobré vzpomínky, protože jsou to všechno, a co je pozoruhodné dodnes stále, i přesto, že jsou známí, tak jsou to strašně příjemní lidé a vůbec jim ta sláva nestoupla do hlavy, takže já myslím, že možná i v tomhle ohledu ten skauting měl i na ně ten pozitivní vliv, že zůstali svý. Dnes je domů, co jsem vám říkal, co mám tady nejradši, protože jsou naprosto výjimečný a to vidíte vlastně, že tohle na těch fasádách těch domů moc často nevidíte. Je to vlastně unikát. A vůbec celá ta ulička je taková krásná, tam uvidíte vlastně část, ona je slepá. Takže vlastně jakoby tam končí jakoby na konci vlastně dům. A tady vlastně se natáčela spousta věcí, třeba ty rychlejší pěte zahádala, volá moc a ta řada těch domů tím, jak jsou stavěny do kopce, tak mají strašně specifický vnitřní bloky, kde třeba chodíte mezi dvorkama po takových lávkách a má takovou mimořádnou atmosféru. Cibuláku, pamatuješ si ještě nějaké ty znaky, třeba tuhle? Mě napadly dvě věci, ty jsou docela zvláhaný od sebe. Jedna je nějaký buď to pomník, nebo jeskyně, ale nejsem si jistý. A vy to víte? A co to je? Jeskyně. Jeskyně, no tak. Tohle? Zou stromy. To bude nějaký smíšený les, ne? Nebo já nevím, nebo nějaký stromy pamět. Jo. Jo. To bude pošta. Jo. Tak. Tohle? Že to jsou skály? Jo. Tak o mě víte, co jsem začal, co jsem bezač, tak mi řekněte i zaprvé, odkaď vy jste, jestli třeba i váš oddíl má nějaké jméno. Ze Znaříče, od kluku oddílu má draci a od holek myslím včelky. A jezdíte na výpravy nějak pravidelně?
Spíte venku? No, někdy přes léto. Přes léto, ale jinak vždycky v chatě nebo tak. Hodně chodíme ven, jednou jsme, to nebyl Jirka, to byl Honza, Kubala na schůdce a tak. My jsme šli na pískovnu ve Staříči, to jsme, tam byly kaluže také hluboké, tak jsme se tam vykoupali, to bylo teplé strašně. Já jsem slyšel, že občas píšete něco do novin, nebo do nějakého časopisu, kde píšete, co, jak vás to baví? Máme třídní časopis. No, a baví vás to, budete příští novináři, nebo aspoň někdo. Tady další místo, kde my jsme jakoby s oddílem chodili a různě lozili, a protože to bylo jako tajemné zákoutí, vlastně jsme tady přelízeli přes ten plot, hráli různé hry tam vlastně v té zahradě. Ale mě vždycky fascinovala vlastně tato socha, která se věnuje vlastně významnému momentu naší historie, a to je vlastně složení Jana Nepomucka nebo utopení z Karlova mostu, který vlastně na té soši dole znázorněn. Děkujeme ti za tvé vyprávění a jako důkaz ti přidáváme speciální šátek z toho českého skautingu. Jo, moc děkuju. Děkuju. Друга.